teorie v zimě a praxe v létě, že neuškodí, takže bude v začátku hodně teorie, řekneme si něco o travních druzích a postupně přejdeme do nějakých těch praktických zkušeností a doufám, že to vydržíte, protože prostě to na sebe navazuje a nelze se v podstatě k této přednášce připojit v průběhu, protože v tu chvíli už nebudete vzdělaní a nechytnete ten začátek. Takže jenom mi to půjde posunovat? Proč mi to nejde posunovat? Minutku. Já dostanu další obrázek. Je tady. Jo, děkuji. Tak mám takového šikovného syna, že mi tady může poradit, jak se posunou slidy, jo? Takže vidíte krásný trávník, tak by jako měl asi nějak vypadat, takhle bychom si ho všichni představovali. A co nám to říká? Kromě toho, že to je parter před Kramářovou vilou, tak vidíme, že je tmavě zelený, to znamená pěkně nahnojený, je dobře, jako je často pravidelně sekaný, není vysečený prostě do bíla, nejsou tam žádné ty vybílené etiolizované části listových čepelí, a také takže je sečený pravidelně. A také vidíte, že je rovnoměrně, v něm je ta skladba těch travních druhů poměrně taková rovnoměrně zastoupená, je to jemný trávník, takže předpokládejme i podle té výšky kosení, že v tom budou převážně, zblízka to vidíme, kostřavy červené, možná kostřava drsnolistá, lipnice luční. A proč to takhle dedukuji, co z toho takto poznám, jenom z toho jednoho snímku, to v zápětí pochopíte. Ale je to takový ten trávník, jak si ho asi představujeme často. V minulých letech, v letech hlavně 1918, jsme naopak mohli vidět takovéto stepní, to není ani step, ale takovéto prostě vysušené plochy, kdy skutečně to všechno bylo jako prostě úplně dožlutá v té letní dormanci, tam nebylo absolutně nic zeleného v těch porostech, to znamená, nemohlo to zadržovat vodu, ten porost, nebyla v tom žádná diverzita, v podstatě nemůžeme očekávat žádné živočichy, kvetení. A určitě si vzpomenete, že takto ty plochy v těch minulých letech, když budu říkat minulých letech, tak myslím 2019, 2018, 2017, tak to skutečně vypadaly. A co se teda vlastně stalo? Jak jsme k tomu, jak vůbec je možné, že prostě ta zelená plocha v letním období takhle sejde, takhle zestárne, je tak prostě esteticky nefunkční naprosto. O tom si teď budeme vykládat. Travní druhy v naší oblasti, v oblasti mírného pásma, v podstatě prochází v těch letních obdobích takzvanou letní dormancí, která je způsobena nedostatkem vody a vysokým kombinací nedostatku vody a vysokých teplot. To znamená, dochází k takovému tomu stavu toho vysušení, kdy v podstatě veškerá aktivita z listových čepelí se přesouvá do takového té odmlžovací uzliny, rostliny, to pak uvidíme na dalších obrázcích, a ta rostlina, aby přežila, veškerou energii v podstatě jako soustředí jako takový jako takovou zásobárnu v té odmlžovací uzlině a čeká na příležitost, až zase zaprší, aby mohla zase obrazit a zazelenat. Pokud to období, to suché a s vysokými teplotami trvá příliš dlouho, což je individuální u jednotlivých travních druhů, tak už se potom ty rostliny nespamatují. Ale víte to sami, že v létě kolikrát ten trávník jakoby je suchý, pak začne pršet na konci srpna, v září a zase ty porosty zazelenají. Tam určitě nějaká vitalita je, nebo nějaká schopnost regenerace je, ale v těch posledních letech ta období byla tak dlouhá, že nebylo možné prostě ty trávníky potom zase probudit a v podstatě spousta jich odešla. Takže tomuto říkáme letní dormance a ta letní dormance probíhá především teda u travních druhů v oblasti mírného pásma. No, zase u jiných travních druhů, které jsou třeba na ty teploty zvyklé a budeme o tom dál hovořit, takové ty rostliny toho středozemí, tak ty naopak zase prožívají svoji dormanci, ale k tomu se dostaneme. Takže tady máme příklad toho, jak, a vidíte, to si ještě všimněte na tom obrázku, že jenom nárazovitě některé travní druhy bodově, některé trsy ještě žijí, zatímco jiné už jsou mrtvé a dvouděložné druhy, tady vidíme nějakou smetánku, tak jsou zelené.
co nám to říká, že ty bouděložné druhy v tom letním období prostě jsou schopny zachovat tu zelenou barvu. A je to argument pro to, abychom ty travní směsi sestavovali spíš jako travinobylinné a používali v parcích, pokud nás čekají tato suchá období, spíš druhově pestré travinobylinné porosty, aby i při těch extrémních teplotách zůstaly ty porosty zelené. Co to je to kosení? Jenom prostě nějakou definici. Udržování výšky trávníku na požadované úrovni. A tím kosením dosahujeme především, jako zvyšujeme hustotu trávníku tím, že podporujeme odmnožování těch trav. Jo, takže tím, že srazíme, ta tráva má tendence jít do té generativní fáze, aby se rozmnožovala generativně těmi semeny, a když my sečeme, tak vlastně neustále vyráží nové a nové odnože proto, aby ta rostlina jako se mohla množit generativně, a tím podporujeme to odmnožování. A když ta rostlina dobře odmnožuje, tak samozřejmě ten porost se zahušťuje. A co je strašně důležité, u trávníků, ne u lučních porostů, ale to, aby nám ten trávník zůstal zelený v té nízké výšce, tak je strašně důležité to postupné snižování té výšky. Jo, abychom prostě, když mám vysoký porost a jednorázově ho poseču na nízko, tak ho rozhodně zelený mít nebudu ani hustý. Takže to je jako důležité, když mi třeba ten trávník přeroste, tak abych tu výšku snižovala postupně. Konečná výška se pohybuje kolem 3 až 5 cm u parkových trávníků nebo nějakých rekreačních trávníků. A podle ročního období a podle nárůstu ta seč, to víte, že probíhá třeba jednou za 3, za 7, někde třeba za 10 dnů. A zase záleží to na tom, jestli je jaro a hodně prší a ta tráva hodně roste, nebo jestli je suché léto, tam to někdy může stačit i za 14 dnů teoreticky. To opravdu i podle toho nárůstu, ne podle času. A tady vidíte ta schémata, kdy vidíme různé způsoby odmnožování. V podstatě známe 2 způsoby, a to intravaginální a extravaginální. To intravaginální, to je vlastně tady, tomu se říká jako ta pochva, prostě, se které vyrážejí ty listové čepele a ty výhony, nebo ty výhony s těmi listovými čepelemi. A pokud to vyráží takhle uvnitř, nahoru, vidíte to tady na tom obrázku A, tak to je to intravaginální. Pokud ta odnož proráží z té pochvy do stran, tak vytváří jako jde mimo tu pochvu, takže to je extravaginální, a potom ta rostlina nemá pevný trs, je rozvolněná, a podle toho, jak je rozvolněná, jaké tvoří ty výběžky, vlastně vytváří výběžky do stran, tak vidíme, že ty výběžky mohou být buď nadzemní, anebo podzemní. Takže rozlišujeme trávy trsnaté, což jste viděli tady u toho intravaginálního odmnožování. A zdůraznívám ještě, všimněte si, jaký mají travní druhy, jaký mají trávy kořenový systém, svazčitý, tomu se říká jako svazčitý kořenový systém, to je mám oblíbený termín, to je svazčitý kořenový systém. Takže vidíte tady, jak vypadá tráva trsnatá a tráva výběžkatá, a to buď může být třeba jako volně trsnatá, může být jako tak krátce výběžkatá, dlouze výběžkatá, a to teda s nadzemními nebo s podzemními výběžky. To je taky velmi důležité, protože ta tráva s těmi podzemními výběžky třeba je suchovzdornější. Jo? To jsou už takové triky potom, nebo naopak, když nám zůstanou v porostu trávy jenom trsnaté, tak se nám snadno nezapojují ta holá místa mezi nimi a musíme více dosévat. A zase ty trávy, které jsou výběžkaté, obvykle dobře snáší zatěžování, když se používají hodně pro sportoviště. A to už jsou věci, které patří k vlastnostem jednotlivých travních druhů, a to předpokládám, by vás měli učit na univerzitě, protože bez znalosti vlastností jednotlivých travních druhů nemůžete dohromady vytvořit trávník, když neznáte ty souvislosti. Takže tady je to všechno opravdu jenom tak v náznaku. No a vrátíme se k tomu kosení. Vidíte, že jednotlivé travní druhy mají nějakou nejnižší tolerovanou výšku kosení podle různých vědců, a jenom pro srovnání. Vidíte, že třeba travní druh agrostis, psineček, který může být jako obecný, tady je napsáno ještě postarutenký, nebo výběžkatý, jsou travní druhy, které se používají na golfových hřištích, což máme spojené s tou představou velmi nízkého trávníku sečeného vřetonovou sekačkou. Tak vidíte, tohle je v milimetrech, že ta výška toho trávníku může být třeba 5 mm.
nebo 7 mm. A zůstává to zelené a funkční. Jo? Takže třeba tohle dávají psinečky. Na druhou stranu, když máme ten golfový green, to jamkoviště, tak kolem toho golfového greenu, který je sečený takhle nízko, bývá takzvaný foregreen, neboli límec, a tam už té směsi, kromě psinečku a kostřáv, které taky snesou nízké kosení, je i lipnice luční často a vidíte, že tam podle odrůdy už můžete se pohybovat někde kolem 2 cm, jo, poměrně jako nízko, to už pořád to je poměrně málo. A na druhou stranu vidíte, že třeba jílek vytrvalý potřebuje třeba 3,5 až 5 cm, kostřava rákosvitá prostě potřebuje, to je festuca arundinacea, rozhodně víc než 35 mm, 3,5 cm, řekla bych i mnohem víc. A tady vidíte, že se ty údaje trošku liší od těch jednotlivých odborníků. A co to znamená? Že když budu mít směs, tak ji musím sekat na nejnižší výšku toho druhu, který potřebuje vlastně tu nejvyšší výšku kosení z nich. Když budu směs, která bude složena z jílku, lipnice a psinečku, na výšku, na tu nejnižší tolerovanou výšku kosení u psinečku, tak to bude vypadat strašně. Jo? Tak to musím sestavovat a musím to jako skládat. Vždycky musím respektovat ten nejslabší článek, což je v tomhle případě ten druh, který má vlastně nejvyšší tu tolerovanou výšku tady z těch hodnot, jestli mi rozumíte. Doufám, že ano, když tak se k tomu můžeme vrátit, kdybyste chtěli v diskuzi něco dovysvětlit. No. A teď se nám ta nejnižší tolerovaná výška kosení bije s tím, jaké ty travní druhy do sucha vlastně můžeme použít. Tak jsem tady napsala třeba kostřava drsnolistá, dříve ovčí, kostřava červená, kostřava valiská, smělky, krásné smělky, kostřava rákosovitá, paráda. Jenomže kostřava drsnolistá, kostřava červená se k sobě hodí, jsou jemné, suchovzdorné, víceméně trsnaté. U té kostřavy červené existuje i dlouze výběžkatá forma, to by jako šlo. Kostřava valiská zapadá, patří mezi ty jemnolisté kostřavy, suchovzdorné, no ale neexistuje v odrůdě. To znamená, když neexistuje v odrůdě, tak ji nemůžeme tak snadno nakoupit. Tím pádem ji nemůžeme do těch porostů zařadit. Smělky také nemají odrůdy v České republice a mají hrozně pomalý vývoj. Osivo je velmi drahé a vlastně nedostatečné. Oni vypadají úžasně, ale prostě v těch trávnicích, v těch často kosených trávnicích se neuplatňují, nejsou konkurenčně silné. Naopak kostřava rákosovitá má vysokou konkurenční schopnost, ale zase je to takový drak, který všechno převálcuje a rozhodně s těmi jemnými kostřavami prostě má rychlejší vývoj a nehodí se k sobě texturou. Uvidíte to na dalších obrázcích. A jak kosení ovlivňuje design, se můžete podívat zde na této zahradě. V podstatě tam je naprosto stejná směs, jak na té jakoby cestě a tak na tom lemu. Vidíte jenom tou výškou kosení, jak si tady uděláte nějaký stupeň a jak si můžete s tou zahradou hrát, jak to krásně doplňuje vlastně ta výška kosení od té nejnižší přes trošku jako vyšší až k těm okrasným trávám, jak to k sobě krásně ladí, jak to k sobě zapadá. Je to takový jenom drobný prvek a když ho dobře uchopíte a umíte s tím porostem pracovat, musíte mít jinou četnost kosení, jo? Když máte jinou tu výšku a u stejné směsi. Tak vám může vzniknout něco takhle zajímavého. A to samé je zase na této zahradě, kde nejenom, že máte jinou výšku toho kosení, ale máte jinou texturu a jiný odstín. Tím, že jste vybrali odlišné travní druhy. A toto není golfový green, to je něco jako že vajíčko, takový prostě opravdu jenom designová záležitost, která je složená samozřejmě z druhů, které se na golfovém greenu uplatní, ale dělá vám to tady prostě takovou nějakou jako reakci, když tady vidíte, že tady jsou nějaká jezírka kolem toho domu a do té japonské zahrady prostě je to tady takový nějaký prvek, který to hodně doplňuje. Vidíte oblouky proti sobě a vypadá to velmi dobře, i když je to takhle chycené z té trávy. Samozřejmě vyžaduje to vysokou kreativitu a hlavně velmi odbornou péči, aby to takto se udrželo, aby i ty porosty do sebe se nezapojovaly nebo nepropojovaly. Tady vidíte tu kostřavu rákosovitou. Ona sice může být suchovzdorná a má nějakou minimální výšku kosení tolerovanou třeba 3,5 spíš 4 cm, ale ona tím, že má odlišný, jako rychlejší vývoj a jinou intenzitu nárůstu, tak pokud bude ve směsi, tak vám udělá takovéto kopečky, které nebudou pěkné,
A vlastně ten porost nesplňuje jednu z základních podmínek jako užitných vlastností trávníků, což je homogenita. Trávník má být homogenní, což tohle rozhodně není. Pokud chcete použít kostřelu rákosovitou v trávníku často koseném, musí její podíl ve směsi být vyšší než 60%. Potom je dostatečně zastoupená do té míry, že můžete udržet tu texturu tak, aby se vám ten porost i líbil, byť hrubší, ale vypadal homogenně. To znamená pro letiště, kinologické areály, parkour, prostě své opodstatnění to má, ale v nějakém nízkém jemném trávníku na ní můžete zapomenout. Podle normy, která u nás vlastně máme spoustu norem, a ty se samozřejmě nedodržují, ale máte tady nějaké parametry, které potřeba si připomenout, jaké jsou výšky kosení u jednotlivých kategorií trávníků a počet sečí za rok. A co se nám poslední dobou děje? Vidíte, že tady ten okrasný parterový trávník má nízkou výšku kosení, jenom třeba 2 cm, a počet sečí za rok je 30 až 60. No a my tím, že vlastně tady se zvyšují teploty a snižují zásoby vody v krajině nebo v půdě a musíme hospodařit s tou závlahou nebo s vodou celkově, tak v podstatě na tyto plochy takto intenzivně ošetřovaných, nejenom kosených, ale i hnojených a zavlažovaných trávníků, tak my je musíme eliminovat, protože prostě na to nebudou peníze a není možné to udržet. Takže těch okrasných a těch intenzivních trávníků bude ubývat, možná bude se ta závlaha držet nebo ta péče na těch sportovních trávnících, ale v tom veřejném prostoru ty partery budou muset být tvořeny travinobylinnými porosty, anebo se bude muset zásadně zvýšit výška kosení, proto aby ty travnaté plochy vůbec zůstaly zelené, protože ta voda do budoucna tou se bude muset šetřit. Takže vidíte, že 30 až 60 sečí za rok jsou poměrně vysoké náklady a vždycky, když vidíte počty sečí a vidíte, že to potřebuje logicky tu vodu, tak to potřebuje ale současně i živiny. Takže ty náklady u těchto kategorií prostě jsou i v tom hnojení. A pokud to nebudete hnojit, tak to prostě můžete zalévat, jak chcete, a stejně to bude jako vypadat divoce. Jo? Stejně to prostě nebude mít všechno, co to má mít. Takže zásada je vždycky splnit všechny ty faktory, protože když splním jenom jeden, tak se to stejně projeví a je to zbytečné. Tak často mám ty dotazy, jak sekat teda nově založený parkový trávník, takže je hrozně důležité být trpělivý a dělat ty odplevelovací seče. V podstatě, když ten trávník vyseju, tak podle toho, z čeho je složený, trvá nějaké období, než začne růst. A je potřeba si uvědomit, že pokud to je směs, že vždycky nejrychleji vyrostou například třeba ty jílky vytrvalé, nebo prostě travní druhy, které mají rychlý vývoj, což obvykle jsou ty jílky. No ale ve chvíli, kdy jílek má třeba 10-12 cm, tak já musím respektovat fakt, že ty ostatní travní druhy, lipnice luční, ještě třeba ani nezačaly vzcházet. Pokud optimální doba pro klíčení nebo pro vzejití lipnice luční je měsíc, nebo optimální doba, obvyklá doba v optimálních podmínkách je třeba měsíc, tak musím být trpělivá a čekat a nemůžu ten jílek začít sekat na nízko. To znamená, v těch prvních fázích vývoje porostu při jeho vzcházení si musím uvědomit, že to první, co mi vyleze, je pouze jeden travní druh a posečením na velmi nízko si selektuji ten trávník tím, že si odstraním nebo poškodím ty pomaleji vzcházející travní druhy, jako je právě třeba ta lipnice luční. Takže vidíte, že tady doporučuji prostě při nějakých výškách spíš 10 cm, 8-10, to vzít třeba jenom o ty 2 cm. Vůbec bych se nebála toho třeba při výšce 15 cm porostu to srazit na 12, na 10 křovinořezem a opravdu to z začátku držet jako hodně na vysoko, aby všechny ty semena měly šanci prostě začít klíčit a vzcházet, aby všichni jedinci v tom porostu se mohli projevit. Protože tím dosáhnou později toho, že ten porost skutečně bude dobře zapojený. No a co je důležité a co občas někdo nechápe, že pokud mám ten trávník pravidelně kosit, nikdy nesmím posekat jednorázově víc než 1/3 asimilační plochy. Asimilační plochy znamená té zelené plochy, listové čepele, zelené plochy, to je tak, kde probíhá fotosyntéza. A vlastně, když odstraním tu třetinu maximálně,
tak ten trávník nedostává, nebo ty rostliny nejsou v takovém stresu a mohou prostě dál regenerovat a dobře odnožovat a funguje to. Jakmile vezmu víc, tak ta rostlina prostě v takové, prostě ta její reakce může být podstatně pomalejší a není schopná potom třeba se rychle zase zpamatovat z toho šoku toho kosení, protože to kosení je v podstatě jako pro ty rostliny jako velký stres. Když se mi stane, že mi trávník přeroste a musím sekat jednorázově víc, tak bych spíš si měla dát větší počet kosení za sebou, jo, aby se toto nestalo. No a zde mám starat o trávníky v tom období té letní dormance, kdy teda se nám dostávají do toho suchého stavu, což by vůbec nemuselo být. Oni by vůbec přes to léto takhle žluté být nemuseli, pokud bychom minimalizovali zátěž, omezili všechna ta opatření. Když to nemáme šanci zalévat, tak v podstatě my nemáme na tom raději vůbec nic dělat, žádná vertikutace, pískování, hnojení, přípravky na ochranu rostlin. To vůbec nemá smysl, protože prostě ty rostliny nejsou schopny třeba ty živiny ani přijímat, nejsou schopný rozvádět po těle nějaké účinné látky, po té rostlině, vlastně potom v těch cévních svazcích žádné účinné látky. A ta rostlina jakoby vlastně opravdu jakoby nežije, tak znamená, toto všechno je nesmysl. Co můžeme dělat, ne co nesmíme, co můžeme, přestat sekat, nebo zvýšit tu výšku, vůbec prostě přes to léto dát tomu trávníku tak jako trochu pokoj, ale hlavně, když už teda na to kosení má dojít, tak rozhodně by nemělo být při teplotách na 25 stupňů Celsia. Mělo by být třeba v podvečerních hodinách nebo v ranních hodinách, nebo si třeba musíme jako vyčíhat, že má se zatáhnout nebo má pršet. Trošku jakoby sledovat to počasí, bude to do budoucna velmi sofistikovaná činnost, to kosení. A opravdu jsem zažila na některých jako zakázkách, že špatně pokosili, všechno odešlo a už se v červnu prostě přišly vysoké teploty, těsně před těmi vysokými teplotami byl porost pokosen na nízko ten trávník a do září se z toho už nespamatoval. Bylo to úplně zbytečné, protože kdyby sledovali to počasí, tak třeba do toho ani v tu chvíli nepůjdou a počkají s tím, anebo to udělají na vyšší výšku a tak dále. Je to pořád dokola a opravdu je to sofistikovaná činnost a dneska to kosení, ono se u toho tak hezky jako odpočívá a zatěžuje to třeba jako fyzicky tu jako kostru člověka, ale ten mozek taky jako je potřeba občas zapnout. Ošetřování trávníku při letní dormanci. Tady to vidíte na praktickém příkladě. Vidíte dva pásy, kostřavy červené, myslím ono je tam víc, co je suchý proti vám, a ten vlevo. V podstatě obojí je kostřava červená v monokultuře, je tam nějaké zaplevelení, toho si nebudeme všímat. Ale ten, co je vlevo, ten, co zůstal zelený, ta fotografie je někdy z července, tak ten, co je vlevo, tak ten byl do toho července kosený jednou. Zatímco ten, co je ten žlutý, byl kosený dvakrát. Podotýkám, že kostřava červená roste velmi pomalu a je velmi nízká. Takže jestliže druhá seč proběhla v červnu a byl suchý rok, tak vidíte, jak vypadá v červenci ten záběr prostě na ten porost a jak by to vůbec nemuselo být, že úplně v klidu, kdyby ta seč neproběhla, tak to mohlo vypadat jak ten porost vlevo. Je to úplně jako jednoduchý detail, takový jako příklad, že jenom ta četnost kosení, jak to může a v nevhodném termínu, jak to může zásadně ovlivnit. Na čem bychom si to tak dokázali? Vidíte, že tady máte jednotlivé travní druhy, lipnice, luční, kostřava včí, psineček výběžkatý, kostřava červená, jílek vytrvalý. A vidíte, ty sloupce vám ukazují asimilační plochu toho travního druhu, jako čepele, prostě tu listovou plochu, kde probíhá fotosyntéza, při odlišných výškách kosení v metrech čtverečních na metr čtvereční. To znamená třeba, podíváme se na jílek vytrvalý, kdy při sečení na 8 cm, těch 80 mm, je ta asimilační plocha, ta listová plocha tvoří těch 11 metrů čtverečních na 1 metr čtvereční. Jo? Ale když to budu ten samý jílek sekat na 4 cm, tak se mi snižuje ta asimilační plocha. Podle toho ten trávník musí logicky vypadat. Najednou ta výška kosení prostě je poloviční, ale vlastně ještě méně prostě tam té asimilační plochy, která má vliv na to, jak ten porost bude vypadat. Mnohem markantnější to je třeba tady ještě u toho psinečku výběžkatého.
Jo? Takže tohle prostě je pro nás jako argument, proč bychom měli při těch vyšších teplotách, když ta tráva z nedostatku vody nemá schopnost regenerovat, proč bychom to měli na větších výškách, držet na vyšších výškách kosení, protože prostě dosáhneme větší asimilační plochy u těch jednotlivých travních druhů. Tenhle slide je takový jako docela jako vypovídající, ale vidíte, jak třeba malou reakci má ta kostřava ovčí, jak je suchovzdorná, tak je tam menší rozdíl v těch sloupcích. Jo, jestli to bude na 4 nebo na 6 cm, tak už je skoro jedno. Jo, to vám taky může leco z tohle povědět. No a tady je příklad toho, že když má dobrou výšku kosení a budete mít nerovný terén, který není ten trávník, když je špatně založen nebo z nějakého důvodu prostě tam došlo k nerovnostem, tak tam prostě dochází k tomuto skalpování a vznikají holá místa, kde se potom chytnou různé plevele, kde ta tráva prostě není schopná nám obrážet, kde by měl probíhat potom třeba dosev. A i do budoucna, jak co s tím, že jo? Když se to ta obsluha tu výšku kosení nezvýší, tak samozřejmě ten trávník v těch suchých obdobích tady postupně odumře a do budoucna by to chtělo třeba nějak jakoby dopískovat nebo dosypat a doset, prostě upravit ten terén, pokud teda ten člověk, který tam seče, není schopen zvednout jako tu výšku kosení. Jako jo, jako jsou dvě možnosti. Buď to celé bude výš, anebo to prostě projde nějakým zákrokem, nějakou regenerací. Tomu to se říká chování trávníku, to, co vidíte. No a tady je příklad toho jako nevhodného termínu posečení třeba v červnu, když byly vysoké teploty, tak na sídlištním trávníku v podstatě potom už došlo k té letní dormanci, k tomu odumření a ten trávník měl velké problémy se zpamatovat. Tady to vyvolalo i nějaké poměrně velké emoce, pokud si vzpomínám, mezi těmi občany. Občas dneska už ty lidi to do tomu kosení rozumí vlastně úplně všichni, včetně politiků a různých poradců a potom dochází zase k jiným extrémům, kdy se neseče vůbec a k tomu se dostaneme. A zase skalpovaný trávník, kde je potřeba zvýšit výšku kosení a snížit frekvenci kosení. Jo? No ale dál jsou travní druhy, které ty vysoké teploty a nedostatek sucha snáší. Vidíme tady prostě Cynodon dactylon, vlastně troskut prstnatý, krásně s nadzemními výběžky. Je to travní druh, který se začíná objevovat na Jižní Moravě, je to druh ze Středomoří. A proč ten je zelený a krásně se mu daří a našim trávám se nedaří? No proč? Protože je to tráva s jiným cyklem fotosyntézy. Naše trávy mírného pásma jsou takzvaně C3 rostliny. Jestli se učíte fyziologii rostlin, tak to víte určitě líp než já, že ty C3 rostliny, tam probíhá něco jako, tuším, že to je Kelvinův cyklus a u těch teplomilných trav C4 rostliny, to je Hertzsprechův cyklus, tak mě opravte, jestli to je jinak. A v podstatě ty trávy podle toho cyklu té fotosyntézy jsou schopný snášet různé teploty, jak půdy, tak vzduchu a mají optimální teplotu i pro ten růst kořenu. A vidíte tady, že když v letním období u nás bude teplota vzduchu nějakých třeba 35 stupňů Celsia, tak naše trávy logicky to absolutně nemůžou dávat, zatímco ty teplomilné z toho které známe z toho Středomoří, pro ty to je úplně jako optimální pro ten jejich život, pro ten jejich růst. Proto se k nám v poslední době dostává spoustu těch teplomilných plevelů jednoletých, jako je ježatka, kuřínoha, jako je třeba bér, sivý nebo milička, tak tyhle ty všechny druhy vlastně patří do toho C4 systému a vidíte, že ty vysoké teploty jsou pro ně v podstatě jako úplně jako ráj a jsou konkurenčně silné proti těm našim původním. Trošku ten stav, ta odolnost těch teplomilných trav vůči suchu proti těm našim travním druhům je trochu v rozporu se zachováním regionality. Jo? U nás, pokud budeme chtít zachovávat regionalitu, ale teplota vzduchu nám bude průběžně stoupat, tak asi budeme možná v budoucnu rádi, že zde máme aspoň něco zeleného, i když to nebude původní. Budeme muset přijmout ten fakt, že stěhování národů probíhá nejenom u lidí, ale i u rostlin, což se může do budoucna stát a je potřeba s tím počítat. Ty teplomilné trávy, kromě toho, že jsou perfektně odolné vůči suchu a vysokým teplotám a mají velkou konkurenční schopnost, tak jsou také odolné k zasolení, jsou odolné k zatěžování, to je jako vynikající u nich, ale probíhá u nich ta takzvaná zimní dormance
protože oni zase, když se v zimě ochladí, tak zase upadají do tom prostě zase to nevyhovuje jim. To znamená, že třeba na severu Itálie jsou tady z těch C4 rostlin dělána golfová hřiště, ale aby to přes zimu nevypadalo hrozně, tak to na podzim pro jistotu dosejí jílkem, který přes léto tam nevydrží, ale to zimní období je pro něj optimální, takže jim to tam trochu zazelená, na jaře zase umře a zase se probudí tady ty C4 rostliny, takže si tak pomáhají navzájem jako v tom porostu. Jen pro zajímavost. Tady to jsem se zmínila, tady o těch teplomilných plevelích, v podstatě je znáte, je jich tady čím dál víc. Ten troskot má už i odrůdy, oni právě netrpí těmi houbovými chorobami žádné, možná jste se setkali třeba ze Zoisí, která se na Slovensku pěstuje i v kobercových trávnicích, troskot, myslím, v kobercových trávnicích je v Rakousku dokonce. A co je na tom zajímavé, tak ten má teda i odrůdy a může být i podzemní, i nadzemní. A to jeho množení je nejenom výsevem, ale i vegetativně. A vegetativně znamená, že se to v podstatě nařízkuje a rozhodí prostě po té ploše a ty rostliny obrazí. Jo, že to nesejete jenom z osiva, ale že to sejete, že to můžete prostě, jako kdybyste rozhodili vlastně odlože nebo řízky. To je ta zoysia. Ta je třeba zajímavá tím, vidíte, že znáší zaplavení a má snáší pH 3,5 až 10, což je hrozně široká amplituda. Je prostě úžasné i pro nějaké, teoreticky, bylo by to úžasné pro nějaké rekultivace, pokud bychom měli odrůdu, bylo to v současné době původní a nemělo to tak strašně pomalý růst, protože často ty rekultivace jsou na plochách ohrožených erozí a tohle roste tak strašně pomalu, že to kosení tady probíhá třeba jenom 1krát za rok, což jako třeba na svazích není úplně ono, takže zase potřeba vždycky jako přemýšlet v souvislostech, ne, že si řeknu, je paráda zoysia, myslím se nízké pH, dám ho někam po nějaké laguně na ropu, ale jo, prostě vždycky musíte vzít všechny ty faktory nebo všechny ty skutečnosti, které k tomu travnímu druhu patří. Jo, v Egyptě se můžete setkat tady s buchole, s paspalum. V Praze v botanické zahradě byl krásný porost buchole dactyloides, neboli buvolí trávy. A ta buchole byla krásná, v tomto je záběr, vidíte z 30.10., když upadá do té zimní dormance. Jo, ta buchole je ten trávník, ne tady ty miscanthusy. Takže a ten trávník, vidíte, že nízký, kosený, ale prostě upadá v tom říjnu do té zimní dormance. No a zase to je fajn, protože když se vám v tom objeví nějaké jako plevele, tak to můžete vystříkat v podstatě glyfosátem, pokud byste chtěli za každou cenu stříkat glyfosátem a vlastně té trávě neublížíte. Jo, to jsou takové triky, jak se o tyto porosty starat, tak to jsou jenom takové jako zajímavosti, že to nezničí trávu v dormanci, ten postřik, ale zničí to, co je zrovna živé. Pardon. Tady vidíte o tom, že vlastně, když probíhá ta zimní dormance u těch C4 trav, u těch teplomilných trav, tak se používají i takové triky, že ty trávníky barví. Jo, a tak to už je vyšší dívčí. Spíš vám ukážu tady záběr praktický z Řecka, jak se zakládají trávníky. V podstatě máte stávající plochu trávníku z troskotu prstnatého. Vidíte, mezi tím jsou vysázené nějaké letničky. A vy do toho, jen tak se vám to už jako nelíbí, máte pocit, že to vypadá divně, tak do toho takhle vydete s rotavátorem. Celé to z rotavátoru jako zlikvidujete, potom to trošku uhrábnete, uválíte a vznikne vám trávník, protože z těch stolonů, z těch odnoží, to všechno zase obrazí, ale bude to asi rovné, nebo prostě z nějakého důvodu mají potřebu té regenerace. Jako hrozně mě to zaujalo, že i tohle je prostě technologie, a tady z těch odnoží, které tam vidíte, to všechno potom obrazí. Oni to jenom musí srovnat, aby to tak jim to asi pak dobře seklo, aby to dobře vypadalo. Ono to vypadá, když to je pír, on to není pír, ten známe jenom tady u nás a tohle je opravdu, jako jsou odnože nebo řízky toho, co tam původně rostlo, ale zřejmě už se jim zdálo, že v tom jsou i jiné druhy, nebo prostě tam místy třeba byly nějaké volné fleky, tak to udělali tímto způsobem. Je to technologie založení trávníku vegetativním způsobem. Jo? Holuby taky spokojený, takže borec tady taky spokojený, se tam opírá, tak asi spokojenost všichni. To, že ty travní druhy jakože jsou
nebo že jsou prostě zajímavé a to, že jsou oblasti, kde když není voda, jsou rádi, že to mají zelené a nespekulují nad tím, jo, prostě tak uvidíte na této fotografii. Zkuste se nad tím trochu víc zamyslet, co tam vidíte. Tam je vpravo nějaký kousek nějakého hřiště, nějakého sportoviště a kolem něj jsou položené travní koberce, to není stín od těch stromů, vidíte, že to má pravé úhly, že to jsou položené koberce, to je z kostřavy rákosovité, vidíte ten odstín, jak to vypadá jinak. To, co je vlevo, jsou trávníky v podstatě běžné, nějaké kobercové, kde je v tom jílek, lipnice kostřava, ale je v tom prostě hrozně lipnice roční jako plevelný druh. Takže jako celkový dojem je, že vlastně plocha je zelená a nikdo moc neřeší takové ty odlišnosti barevné, protože jsou rádi, že tam vůbec ten trávník mají. A celé to je jako pod automatickou závlahou, protože by to tam absolutně nemohlo růst. Pravděpodobně by to vypadalo asi takto nějak. Jo, tohle je prostě normální stav většiny trávníků veřejných ploch prostě u toho Středomoří. Jo, protože prostě když není voda, tak to takhle podobně vypadá i u nás. Ale vidíte, že v tom jsou všechno ty teplomilné trávy, které mají, že prostě tam nic jiného v těch suchých podmínkách neroste. Ono to vypadá, že mluvím hodně o tom zahraničí, ale ono to je spíš, aby jsme rozuměli tomu, co se děje u nás, tak musíme vědět i trošku, co nás čeká. Například tohle je vousatka pětiprstá, která je perfektně suchovzdorná, jenomže je extenzivní, to znamená, nesnesla by rozhodně časté kosení a vyskytuje se u nás i na Znojemsku, na Jižní Moravě. A ona, když takhle roste na těch mezích, které jsou prostě suché, takové ty suché stránky na tom jihu, tak vidíte, že je zelená, ona se brání tím, že má ty trichomy, což jsou takové ty obranné reakce rostlin prostě na to sucho nebo na různé nebezpečí. A viděla jsem v zahraničí vyloženě monokultury tohoto porostu, samozřejmě nesečené, vyloženě jako extenzivní. Na významných místech, třeba kolem významných památníků, třeba u památníků genocidy v Arménii, byl ohromný porost tady té vousatky. A skutečně jako udělalo to na mě docela dobrý dojem, protože než tam se snažit o sečení něčeho, co tam prostě zelené nebude, proč tam nepřiznat a nepřipustit tady ten extenzivní porost, který vypadal jako velmi dobře, když jako to tam bylo záměrně. Tady ty modrofialové trsy, co vidíte, tak to je taky na Jižní Moravě, Znojemsko, a to je ta kostřava valiská, o které jsem mluvila, že je prostě extrémně suchovzdorná, ale nemáme jí dostatek osivu. Ale když se podaří, tak opravdu to je součást i třeba trávníků na střešních zahradách nebo nějakých porostů, právě i takových těch suchovzdorných travných směsí. A to, co je takové jasně zelené, je jednoletý bér, jako plevel, C4 tráva. Jo, a vidíte, že to, co tady žije, to jsou prostě jako nic z toho není, co by se dal koupit v obchodě. To už ta příroda si musí prostě poradit sama a vytváří nám takovéto niance. Jo, tady vidíte krásnou kostřavu, to je Festuca glauca, jo, kostřava sivá, tu znáte z trvalkových školek a u nás se v osivu příliš nepoužívá, ale vidíte, jako, že je poměrně funkční, to jen tak pro zajímavost. No a tak to prostě vypadají trávníky v zahraničí, když není tráva, no tak tam jsou nízké kytky, tak tam jsou nějaké jetelíčky, jetelplazivý, bylinky různé, prunelky, všechno možné, prostě není tráva, ale mají porost. A to bych řekla, že je důležité, prostě mají nějaký porost. Takže tady je ta Zoysia japonica, krásně smíchaná tady s jetelem plazivým, vytváří nám to porost. No a teď se dostaneme k vodě zase ještě z jiné stránky, bavili jsme se o nedostatku vody a o vysokých teplotách. A tady vidíte, jak ta voda, jak je důležitá, že prostě ten trávník, co na tom obrázku, může být krásný právě proto, že dostatek té vody má. A těchto obrázků nebo těchto trávníků budeme vídat čím dál méně, ale tam, kde je budeme chtít zachovat, tak jim musíme rozumět, protože nejde dělat všechny plochy stejně průměrně, ale je potřeba si vyčlenit plochy, které tu péči budou mít i s tou vodou a plochy, které hold budou extenzivní, a možná jediná péče tam potom teda bude to kosení. Toto je záběr na trávník z náměstí ve Valticích a chtěla bych vás upozornit na jednu věc. Vidíte tam takový pruh, který to přetíná a který je prostě světlejší, žlutější a kde to, jak si ta voda zřejmě je tam utíká rychleji,
a i živiny utíkají rychleji. Co se stalo? Tam už na Jižní Moravě už je prostě velké sucho, ta fotka je stará, dneska už to tam tak to nevypadá, protože oni dělali závlahu, takže to je prostě po výkopu ze závlahy a tam se dal trošku jiný materiál, nebo s vyšší zrnitostí, s vyšší propustností. To znamená, že i když ty travnaté plochy byly všechny zavlažované, tak ta voda v tomto místě utíkala rychleji, takže je to suší, ale hlavně utíkaly víc i ty živiny, proto je tam ten barevný odstín. V takovém případě prostě musím zvýšit dávky toho hnojení, tak, aby se mi, a hnojit třeba i častěji, anebo hnojit dlouhodobými hnojivy, tak, aby se mi ten porost prostě propojil a byl homogenní. Vidíte, že prostě s tou vodou nám utíkají i ty živiny a kdyby se ten trávník nezačal hnojit, tak to prostě bude prostě žluté a i když ta závlaha potom je svým způsobem i zbytečná. Proč zalévat a když u toho stejně nehnojím a stejně ten trávník potom nevypadá tak, jak bych si přála. Vidíte to tady. Tam, kde ta voda je, vidíte kolem postřikovačů, jak ta voda je, jak ten trávník vypadá, tam, kde ta voda není a přitom se stejně seče na nízko, na stejnou intenzitu kosení, tak jsme si způsobili pouze právě tu letní dormanci. Kdyby se ty okolní plochy sekaly na vyšší výšku, což evidentně nelze, protože správce to seče všechno zaraz, protože má čas v jednom termínu, tak to holt vypadá to okolí prostě zoufale. A potom si člověk říká, jako to už je tak jako zbytečné tam ten trávník mít. Kdyby si to rozdělili a ty okolní plochy sekly třeba jakoby z menší frekvencí, tak by rozhodně nebyl tady ten kontrast, jako ten proti té vodě, co tam utíká kolem těch postřikovačů. Frekvence závlahy je velikost závlahové dávky. Budete tu přednášku mít, tak se na to můžete podívat. Prostě rostlina sice potřebuje nějaké množství za vegetační období, ale když ty srážky třeba jsou, tak v současné době ty srážky jsou tak nerovnoměrně rozložené a ta voda uteče těmi makropory, že těm rostlinám se prostě té vody nedostává, i kdyby to papírově vypadalo, že tam ty srážky prostě stejně spadly. Takže je potřeba, aby to dodání bylo prostě rovnoměrně, aby ty rostliny to měly průběžně a záleží opravdu na tom, jaký je typ té travnaté plochy, jaké jsou teploty, jaká je to složení té vegetační vrstvy, jak je to propustné, to tam všechno souvisí. Tady jsou nějaké dávky za týden. Ono jde o to, jestli to je mladý trávník nebo starý trávník. Většinou ten mladý trávník by se měl zavlažovat tak často, aby vůbec ta semena nevyschla na začátku, ale u staršího trávníku musím zalévat tak často, aby se mi důkladně prosytil, provlhčil celý ten vegetační profil. Stačí třeba 2krát týdně u staršího trávníku, ale ne, aby mi zůstala ta voda v té odmlžovací zóně, ale aby se dostala i k tomu kořenovému systému. To je důležité, protože když zavlažuji jenom mělce, jenom že to zůstane na povrchu, tak v podstatě ten kořenový systém potom je taky mělký, trávník nemá smykovou pevnost, zvyšují si výskyt houbových chorob a v podstatě tou vodou jenom plýtvám. Tam je potřeba, aby se ta voda dostala až ke kořenům i kvůli příjmu živin a abychom taky nepodporovali právě ty mělce kořenící plevele, které potom jako žijou z té vody, co je jenom na tom povrchu. Takže stačí u staršího trávníku třeba jenom 2krát týdně, ale opravdu zalít tak, aby se ta voda dostala do toho vegetačního profilu, k tomu kořenovému systému. Můžete si udělat sondu, můžete si do toho rýpnout. Prostě nelze jenom říkat, já to zalívám. Jako argument já to zalívám, prostě je tak strašně slabý, že prostě většinou si představte nějakou manželku, jak tam stojí s nějakou hadicí, nějakou půlcolkou a pak za chvilku začne svítit sluníčko a jde na kafe, jo, prostě jako to prostě vždycky se ptejte, běžte do hloubky, podívejte se do toho profilu, jak je to provlhčené, jaká je plocha té zahrady, kolik vody tam skutečně padne, v jakém termínu, jestli dělají ráno, večer, jo, tohle všechno prostě, ty argumenty prostě může snadno rozbít. Doba závlahy, noční, časné ranní hodiny, protože v té době taky ty porosty nejsou obvykle využívané, takže je to třeba i vhodnější. Problém s tím termínem závlahy je v těch městech, když tam ta veřejnost konečně, když už je trošku jako sluníčko zaleze, tak jsou rádi, že je stín a že tam můžou se povalovat, tak blbý tam pustit závlah. Jsou s tím trošku organizační problémy v současné době, ale to i s tím kosením v podstatě. No a když se trávník dlouho, když se zalévá, tak může se i zalévat
Ale pokud opravdu jsou vysoké teploty a je špatně nastavená ta distribuce té vody v tom půdním profilu, tak může se stát, že se vytvoří podmínky pro vznik houbové choroby, která se jmenuje suchá houbová skvrnitost. To znamená, že ty půdní částice se stanou vlastně hydrofobní a začnou tu vodu odpuzovat, tím pádem nám usychá i ten kořenový systém. Takže vy potom můžete do toho profilu dávat tu vodu, jak chcete, ale ta voda vám opět zase utíká makropory a ten trávník chřadne. Toto je výsledek. A často se to stává tam, kde třeba došlo k nějaké velké modelaci toho terénu, kde není prostě probuzená kapilarita, stane se to na těch vyvýšených místech, kde ta voda rychleji stéká dolů. A to už potom je problém a musí se používat různá smáčedla, aby se uvolnilo to napětí na povrchu půdních částic. Takže tomuto se říká tomuto jevu suchá houbová skvrnitost. I tady pod tím stromem, jakoby je tam stín, takže tam ta distribuce vody tou závlahou není úplně ideální. Je to takové jako našedlé. Poznáte, že ty rostliny ztrácí takový ten turgor, když stoupnete na suchou rostlinu, tak se zpátky ty listy nepostaví, takže vlastně to ztrácí takové to napětí. A zkušené oko už to vidí, prostě tam, kde to ještě ostatní nevidí, že tam nastane, ne může nastat, ale pokud bude trvat prostě sucho a nespraví se ta distribuce té vody nebo neuvolní se to napětí na povrchu půdních částic, tak tam ten problém té suché houbové skvrnitosti prostě nastane. Jo, a nevím, jak to vidíte nebo nevidíte, tady můžete vnímat i rozdílné složení toho trávníku, jako tak tmavší a světlejší pleky. A to je způsobeno zase jakoby neúplně optimálním použitím hnojiva, protože když máte, a to bychom zase tady jako mohli sedět strašně dlouho, protože tam, kde máte vyšší dávky dusíku, to znamená používáte hnojivo, když vám padne vyšší jako ten dusík, tak tam se vám bude víc projevovat lipnice luční a okamžitě to dostane tady tu tmavě zelenou barvu. Tady to vidíte krásně u toho kraje, kde chodí ty pejsci, tak ten trávník prostě je víc nahnojený a když je tam víc, v tom složení začíná převládat lipnice luční a to ostatní je prostě světlejší. Jo? Takže i ty dávky živin v kombinaci s tou vodou vlastně mění složení toho trávníku a pokud to má být homogenní, tak musím přemýšlet nad tím, jak často hnojím, jakou dávkou, protože kdybych hnojila pořádně všechno, tak to bude všechno tmavě zelené a prostě jako ty trávy na to reagují. Podle toho já to všechno můžu krásně poznat, jaká je tam ta péče a co se tam používá za hnojivo. Je to někde takové dobrodružství. Jo, vidíte to tady u toho kraje, tak tady převládá lipnice luční. No a tady je trávník, dneska už to vypadá podstatně líp. Toto je sečené vřetenovou sekačkou na nízko a hlavně se v tom hrozně, to byl kobercový trávník, a převládla, hodně se v tom jako přemnožila lipnice roční, což je takový úporný právě plevel, mělce kořenící, ale tady musím vám říct, byla jsem tam teď na začátku října v Čelakovského sadech a je to úžasná záležitost, ty trávníky všechny jsou jako krásně spravené, tohle je z doby vlastně někdy z kraje, jsem tam byla na nějakém kontrolním dní a je to úžasné místo a ta péče dneska je tam jako mnohem lepší. Jako já tím, že to tady ukazuji, tak nechci říct, že to tam je špatné, v žádném případě je to tam teď naprosto úžasné, protože tam opravdu té nápravě došlo, ale já to prostě používám pro ty přednášky, takže je to pro mě dobrý příklad pro vás. Jo, tady vidíte zase tu lipnici roční, tady v tom trávníku, ale jinak krásný prostor, doporučuji všem. Tady je lipnice roční zblízka, vidíte, jaký to dělá, takové fleky, je to světle zelené, prostě nevypadá to dobře. Přitom to máte koupený kobercový trávník. Tak kdo ví, kolik stojí kobercový trávník, zaplatí si pokládku, pak si to nechá chvilku růst, si to zalejvá a podívá se, jak mu tam vyroste lipnice roční, to je prostě super. To každý chce. Takže tady ještě nějaké záběry. No a tady právě jsou ty travnaté plochy poškozené tou dlouhodobou zátěží, suchem, takže se v současné době hodně řeší právě to spravení, ta regenerace, jak to dosévat, jaké druhy tam použít. To je taková jenom, vidíte, jak prostě nikdo nejsme dost chytrý, všichni zmudrujeme, jo, takže to jsou nějaké sportové, takové nějaké parkové plochy. A tady zase pod těmi stromy extrémně zatěžovaná plocha, která prostě je totálně vysušená a pokud několik let v podstatě ty plochy jenom zatěžuju, nic s nimi nedělám, případně a hlavně hodně kosím,
tak se nemůžu divit, že mi tam zůstane jenom hlina a blato, případně při dešti. Tam v podstatě nemůže růst vůbec nic. Takže tohle je na zámku Loučeň a tam už nějaké regenerace proběhly. My se musíme naučit pracovat s těmi porosty v té veřejné zelení, že když ta letní dormance skončí, tak v září je vhodné projít všechny plochy a doset je. V září je doba, kdy to můžu dát do pořádku, tím, že doseju ta holá místa, nebo to plošně doseju, do zimy je šance, že se mi to ještě trošku zapojí a mám ty porosty silnější proti zátěži a zaplevelení pro další sezónu. Jestliže v podstatě tohle několik let nedělám, tak se nemůžu divit, že ty plochy jsou takto tristní. Bohužel u nás se jakoby s tím procházením těch porostů po letní sezóně nějak jako nepočítá úplně, takže to tak vypadá, jak to vypadá, ale zlepšuje se to. Jo, tady vidíte, jak když prostě tam jsou, to trčí ty některé druhy, nebo ty dvouděložné druhy, takový jako běžný stav veřejné zeleně u nás. No a co se stane, když se o ty trávníky teda dlouhodobě nestarám, tak existují rostliny, které mají radost z toho, že se o to nestaráme, a které okamžitě nastoupí a obsadí ta holá místa. Takže tady vidíte rdesno truskavec, které vypadá dobře zeleně a úplně perfektně vleze, kam může, jsou toho plné parky, takže tam, kde to prostě třeba i jako mulčujeme ty plochy a ta hmota se nám nerozloží a vyleží nám ten stávající trávník, nebo tam, kde nám to uschne a my to po sezóně nedosejeme, tak jedním z těch raubířů, co nám to obsadí rádi, když jim to umožníme, je tady to rdesno ptačí, neboli truskavec, a tady to žluté nahoře, to je ječmen myší, to je další kamarád. A tady to vidíte zblízka, rdesno ptačí, a je ono dobré, ono je aspoň zelené. Horší už je to na podzim, když nám takhle zhnědne, že už to tak pěkné není, si počítat, že jsou i nároční období než léto. A tady vidíte, že vlastně na těch holých místech na podzim proběhla se to prostě, posekalo na nízko, prořezalo, jako vytáhla se z toho ta vodumřelá hmota a doselo, tak by to do této fáze v dalším roce určitě prostě nedošlo, byť by bylo sucho a sekalo se to na vysoko. Jo? No a to je takový příběh, tady ten obrázek, já to mám ráda, protože prostě se nám ničí to životní prostředí a klesá nám ten počet těch bylinných druhů nebo rostlinných druhů a živočišných druhů všude a i ve městech, tak začaly zaznívat ty hlasy, abychom to podpořili. A to snahou o podpoření té biodiverzity, hlavně o výskyt těch motýlů a různých brouků v tom intravilánu, tak tou snahou bylo jako prostě takovéto rozhodnutí, tak to přestaneme sekat, budeme tam mít ty louky a budou tam ty hostitelské rostliny pro všechny ty motýly, co my si tak přejeme, aby se nám vrátili. Jenomže nikdo si neuvědomil, že někde před 15 lety, před 20 lety, kdy se ty parky zakládaly třeba nebo sely, tak se ty porosty sely z jílku vytrvalého, případně lipnice kostřavy, hlavně z jílku, protože ten byl v té době nejlevnější, to je šlo na nejnižší cenu. Takže ty parky byly plné teďka vlastně jako monokulturní porosty toho jílku vytrvalého. A když se ten jílek vytrvalý přestal sekat, tak v podstatě on jako konkurenčně silný nám tam začal dozrávat, ten jílek, protože si nikdo neuvědomil, že ty trávy můžou dozrávat jako obilí. To představte, ty trávy můžou být normálně žluté, když nesečeme, my to tak ještě neznáme z těch parků, ale ono to prostě, když jste někde na polopoušti, tam se to tak děje. No a do toho tam ten ječmen myší, který tam v těch holých místech se krásně usadil. Tady ho vidíte taky jako monokulturu, takže kousek je jako jílek, do toho ten ječmen. A pak vám to uzraje a místo motýlů tam máte prostě krásně na sklizeň, můžete najet s kombajnem a budete mít zrno. Chleba z toho zatím dělat nejde. Takže jenom chci říct, že tady prostě hlavně v loňském roce proběhla nějaká kampaň, až mi to šlo na nervy a bylo to v těch médiích to kosení, nekosení. Tak jenom bych se k tomu chtěla vyjádřit, že kosení vždycky záleží, jak často, v jakém termínu, na jakou výšku, nebo jo, rozumíte, musíme třeba, pokud tam neudržím nebo nemám ten druhově pestrý porost, tak nemůžu očekávat, že se mi v tom něco objeví, nějaký motýl nebo nějaký hmyz. Pokud vytvořím podmínky pro ty bylinné druhy nebo pro tu druhovou pestrost toho porostu, té rostlinné říše, tak potom pomůžu i těm zvířatům.
o tomu hmyzu. Ale prostě to, že si tady namnožím ještě ten plevelný druh tak, aby se mi šířil ještě mnohem víc do okolí, tak to jako asi není cesta. Takže vždycky je potřeba vzít rozum jako do hrsti a trošku se nad tím zamyslet. To byl takový, no ale tak víte co, no, tak ty politici jako musí něco říkat. Tak něco říkají, no, tak měli, loni to bylo fajn v té Praze, to byli sami takový na sklizeň na kombajn, no. To je prostě jako super. Já bych možná ráda někdy s vámi třeba někam šla do terénu, protože to je mnohem větší sranda. To se někdy, to je prostě na tom se to člověk nejvíc naučí, když si to uvědomí, že vlastně nikdy nejsme dost chytří, jo? Že pořád vás ta příroda překvapí a pořád vám přináší něco nového, nějaké nové zkušenosti. Takže, ale to opravdu, to tady z těch obrázků to nemá tu atmosféru toho pochopení, že prostě jak se lidstvo té přírodě strašně vzdálilo i tomu zemědělskému hospodaření, jak si vůbec prostě lidé ve městech nedovedou představit, že by tráva mohla uzrát a množit se jim tam, že jo. To je jako hodně zvláštní. No, takže, ale samozřejmě na tom se teď pracuje. Ono nás to v podstatě inspirovalo k tomu, že jsme vytvořili dosevové směsi, aspoň s barevnými jetelovinami, aby se tam zvýšila a zlepšila ta druhová skladba, aby tam opravdu nějaké ty hostitelské rostliny byly pro ty motýly a aby se prostě v těch metodikách, co se teď píše, tak aby prostě tam to poučení nebo to doporučení podzimních dosevů prostě při té následné péči pravidelně bylo třeba aspoň co 2 roky. Takže třeba se tím zase jako učíme všichni v podstatě. Já bych ani teď neměla o čem vykládat, kdybych neměla takové zážitky. Jo, tak vidíte, jak to vypadá, když ty trávy prostě odumřou a nechají se vysemenit. Jako jsou porosty, kde to je v pořádku, kde prostě to k tomu patří. A vždycky si o tom musíme říct, jestli tady to tak mělo opravdu být, nebo třeba to tak jako je dobrý záměr. No a tady zase to je soukromý pozemek, ty budovy, co tam vidíte, možná se někomu, to je na Pankráci v Praze, možná se to někomu vybaví, že to tuším vyhrálo soutěže Zelené střechy. No a ten investor nebo ten majitel se stará i o ty travnaté plochy v okolí a vidíte ten rozdíl, jo? Takže to je prostě paráda. Vidíte, že když se chce, tak to jde. Takže tato plocha má být intenzivní trávník, je to intenzivní trávník. To se mi prostě líbí, když prostě ten záměr je nějaký a ten výsledek odpovídá tomu záměru. Že to není, že projektant nebo architekt chtěl trávník a vznikla tam džungle, jo? Tak to prostě je super. No a tady to vpravo, ten trávník, to je ta plocha, co jsme si teď ukazovali, a to vlevo, to už patří v správě komunikací. Jo? Takže dalo by se říci, že třeba kdyby tady byl jako druhově pestrý porost, takže by to byl docela dobrý lem, ale tohle je vlastně jakoby asi ne úplně úmyslně, to je spíš zanedbaná plocha, když v tom třeba nějakou čekanku můžete vidět, ale teoreticky všechny tyhle plochy mají potenciál, aby nám tu druhovou pestrost v těch obcích zvyšovaly. No to vidíte tady, jo, že prostě to je takové jako nějaké a není to ani trávník, ani louka, a není to ani pěkné, ani škaredé, těžko říct, jako jo, ale to vyšlapané, minimálně tady nějaká pěšinka. Jo, a takové jako prostě kolem ty doprovodné plochy kolem vegetací mají ohromný potenciál a jim věnovaná malá péče. Jak kde? Tohle třeba je záběr z Prostějova a vemte si mezi komunikací, hlavní silnicí a cyklostezkou, máte normální louky v té příkopě, pravou podél té silnice, aby byly jako nějaké ty rozhledové zóny, tak tam se to seče a tady vám můžou prostě kvést šalvě a kopretiny a je to ve městě a musím říct, že v tom Prostějově je spousta takových ploch a tam opravdu se tady s těmi motýly potom můžete potkat, jo, to je prostě super, ale tam je to opravdu vymyšlené od začátku do konce a není to dílo náhody, jo, právě to, jak to vypadá teď přirozeně a pěkně, tak zatím je nejvíc práce, úsilí a myšlenek. Jo. Takže to je takové pěkné. No tady je nějaká louka přirozená, to není kolem komunikace, ale my se chceme dostat tady k tomu bylinnému trávníku. Mluvila jsem o tom na začátku, že nás čekají v období, nebo prostě, že v tom období letní dormance ty naše trávy upadají právě, nebo v tom období sucha v létě naše trávy upadají do letní dormance a že ty dvouděložné druhy zůstávají zelené. Tak v podstatě už ve starých dobách, tam, kde byly často kosené plochy, tak to nebyly čisté travní druhy, protože nebyla žádná chemie, ale byly to porosty tvořené směsí trav a bylin a ty byliny ty v tom zůstávaly. To bylo prostě přirozené
A proto i dneska, když vznikají nějaké jako regenerace historických objektů, tak by se toto mělo respektovat, že tam ty trávníky prostě nebyly vypleté a nebyly 100% čisté. Byla to tady taková ta společenstva typu bylinného trávníku. To znamená takové ty babičkovské trávníky, kde vám tam kvete ta sedmikráska, často se to kosí a nic jiného se s tím nedělá. Tak to je prostě, mně to přijde hrozně pěkné, že v tom můžete chodit i bosou nohou. V létě vám to nezežloutne a ještě vám to může trochu vonět a jsou různé varianty, takže v tom jsou někdy přivádá plazivý a někdy v tom prostě jsou žebříčky a jitrocelé, ale prostě potřeba si na to zvyknout, že to nemusí vždycky být jako 100% jenom trávy. A když se nad tím zamyslíte, tak tady vidíte nějaký zase doprovodný pás komunikace, kde byla vysetá tráva, která postupně uschla nebo odumřela a ustoupila je tady plazivému, který se tam dostal z nějakého náletu a zaplevelil to. Ale kdyby celá ta plocha byla tvořena směsí trávy a jetele plazivého, tak to asi vypadá líp než takhle. Takhle je to zaplevelený trávník a kdyby tam ten jetel byl jako přiznaný už té směsi, tak to bude vypadat úplně jinak. A ty bylinné trávníky jsou poměrně běžné právě v lázních, protože tam taky chtějí, že jo, na těch kolumnádách nějaký parter, jak ho mají asi vytvořit, když tam prostě nesmí stříkat nebo používat žádné chemické látky kvůli těm pramenům a žádná hnojiva. Takže opravdu tam prostě těmi desetiletími jenom kosení vznikají pěkná stabilní společenstva, která jsou zelená i v období sucha, takže to by nám mělo být jako dobrou inspirací. Vidíte, že ten bylinný trávník, když ho vysejou ve směsi, může mít třeba jen 3,5% bylin, přesto to dává smysl. Jo? Má to pomalejší vývoj, ale jsou města, která už to zakládají do parku rovnou místo prostě trávní směsi. No a tyhle trávníky, ty bylinné, v podstatě jsou typické třeba i pro ty meziválečné vily, co vznikaly, ty různé funkcionalistické stavby, zajímavé, tak tohle je takový jenom příklad zajímavé realizace z Rockmayerovy vily v Praze, kde je úplně malá ploška nějakého trávníku, který bylo potřeba prostě regenerovat, doset. A teďka jste to měli dosévat a teď v tom prostě byly různé cibuloviny a různé takové kamínky a prvosenky a mech, no prostě úplně úžasný. A to mělo takového genia loci, to mělo takovou atmosféru, že v podstatě jako, co jste tam chtěli dosívat, jo? Když tady v podstatě i ten rozrazil rezekvítek, nebo tady prostě ty plevele úplně nádherně tam vytvářely prostě si člověk tam představoval tam ty umělce a ty vědce, co tam chodili, co tam scházeli, jo, prvosenky, no, to tam v podstatě potom už jako nějakým vysetím travní směsí, to už tam takhle nedostanete. Takže je potřeba k tomu přistupovat velmi citlivě a i ty dosevy dělat tak, že nebudete likvidovat prostě ten stávající porost, opravdu jenom hráběmi vyhrabat a lehce doset, ale směsí třeba jenom těch vybraných trav a k tomu třeba opravdu jenom nějaký třeba jitrocel nebo tu prunelu, opravdu tak, a jenom aby se to jako srovnalo v podstatě, trošku jako zahustilo, ale aby se absolutně nepoškodilo nic toho původního, protože tohle jsou věci, které ty jsou mnohem cenější než ta směs, kterou tam narvete, je to strašně pohodlné tam jenom vyset jen tak jako něco, co, jo, to je prostě pohodlné, potřeba pracovat se zachováním toho původního, zvlášť pokud je to u takového objektu historicky nebo na tak jako energetickém místě, bych to řekla. No a teďka se dostáváme od těch vinobrných směsí až k těm extenzivním porostům, těm loukám. A nevím teda, jako kolik toho tady mám toho ještě hodně, ale to zkusím nějak zrychlit, ono by to pro vás mohlo být i totiž zajímavé, jo? Protože tady vidíte, jak může vypadat jako výsev travinobylinné směsi na orné půdě v Moravském krasu. Když tam předtím je nějaká orná půda, protože tady ty louky se teďka sejí v podstatě jako ledaskde, hlavně na ornou půdu, tak vám tam vyroste takhle pšenice, jo? Tak abyste věděli, proč ty louky mají ten pomalý vývoj. Tak na podzim vysejete, na jaře vám vyroste výdrou pšenice a pak v tom hledáte ty byliny, které by se tam mohly někdy jako objevit. A oni se tam skutečně objevují, ale jsou strašně malé a mají takový pomalý vývoj a je potřeba prostě jim neuškodit, přitom je nepustit na sluníčko, aby úplně jako nezaschly. Takže tu pšenici sečete na vysoko, jak kdyby to bylo jako odplevelovací seč. A postupně vám tam vzniká jakýsi porost,
trav a z bylin, nazbíraných v tom moravském krasu. A tady nám opravdu, ale opravdu proti těm parkům jílkovým a ječmenovým v Praze a ve městech vznikají jako plochy, které mají potenciál pro ty živočichy, pro ten hmyz, pro ty motýly, protože tady těch hostitelských rostlin skutečně máte hodně. A tohle jsou věci, které by se i do těch parků daly umístit, ale s tím, že opravdu rozdělím plochy pro pobyt pro ty lidi a plochy pro ty motýly, které teda budu kosit méně často. Podívejte se na tu nádheru, jak byla, to je furt ta plocha, co byla ta pšenice. A to, že tam ty motýly jsou, to prostě je jednoznačné, to už dneska je. Vám teď ukážu jenom pár obrázků právě z těch různých úspěšných ploch, kde teda se povedly květnaté louky už. A to je právě proto o tom mluvím, to souvisí s těmi parky, že tam, kde myslet si, že stávající porosty nekosením zvýší biodiverzitu, je v podstatě jakoby hloupost, pokud v okolí nejsou zdrojové plochy, ze kterých by se třeba i ty byliny mohly šířit. Takže ta kombinace zlepšování stávajících porostů a zakládání nových, opravdu druhově bohatých, extenzivních ploch, které se budou sekat třeba jenom 2krát ročně, a kde ty byliny budou a kde potom ti motýly budou, kde se mi ty byliny budou šířit do těch stávajících travních porostů nebo těch trávníků, tak to dává smysl. Ale prostě nesekat stávající je nesmysl. Jo? Takže podívejte se jenom, tohle jsou všechno uměle založené plochy, třeba jenom 3-4 roky po odvýsevu. Tady byla orná půda všude. A lze to a vypadá to velmi dobře. A je v tom ta pestrost a plochy tohoto kalibru si může dovolit každý park, ale prostě nemůže to chtít všude. Protože kolem cest by to mělo být vysečené, pro rodiče s dětmi na dekách by to mělo být vysečené, by to mělo mít jiné složení. Všude může být nějaký podíl bylin, ale třeba jenom velmi nízký a těch, které to kosení skutečně snesou. No a jak takový intenzivní trávník přeměním v extenzivní druhově pestrý porost, který se mi teď právě tak líbil na těch obrázcích, že jo? To je jako častý dotaz a není to jen tak. V podstatě vy musíte především vycházet z toho, jakoby z toho složení toho stávajícího, jak záleží na tom, jak velká je tam ta konkurenční schopnost těch druhů, které nám tam v současné době rostou. A je potřeba změnit ten management. Když ten stávající porost začnu sekat 2krát ročně se sběrem, tak jako by to byla louka, vždy se sběrem, v termínu červen, září, tak se mi jakoby ten porost, ten stávající trávník rozvolní, vzniknou v něm holá místa a tudíž mi to dává nějaký potenciál pro případný dosev. To znamená, tou změnou režimu kosení musím začít. Analyzuju to, co tam roste teda a na podzim to poseču velmi na nízko, prostě pořádně odstraním tu zelenou hmotu, prořežu nebo nějakými diskovými bránami, nebo prostě nějakým vertikutátorem to prořežu, zase odstraním tu hmotu a pak můžu teprve dosévat, jo? A dosévat vhodné druhy, protože bohužel ne všechny byliny jdou hodně dosévat, hodně fungují dobře ty barevné jeteloviny, máme některé vlastně směsi vhodné i pro dosev, ale jako snažit se tam dostat druhy, které mají velmi pomalý vývoj a jsou velmi konkurenčně slabé, je v podstatě plýtvání penězi. To už je potom lepší některou tu plochu založit opravdu jako od základu znova. Toto je zrovna plocha, kde se přesně toto děje, že ten trávník na tom svahu úplně nefungoval, špatně se to kosilo, začalo to ujíždět, začalo to tam vypadávat ten trávník, takže se prostě řešil ten dosev přesně na takovéto ploše, kdyby se to sekalo 1-2krát ročně, tak, aby to bylo nízké, ale druhově pestré, tak by to asi bylo lepší, než si hrát takhle na trávník, když se to nějak úplně jako nedaří. Jo? Někdy je lepší si říct, asi to neumím, nebo jsem to udělala špatně, nebo asi se tam něco nepovedlo, prostě, že tam ten svah ujíždí, je to škoda, bylo to dobře myšleno. A to si všimněte, že často ty věci jsou dobře myšleny. Vždycky to vlastně všichni strašně dobře myslíme, ale ten výsledek někdy, jako pak musím si přiznat, podívat se pravdě do očí a snažit se to nějak řešit, když tady v tomto případě skutečně
těm lidem, kteří se o to starají, asi se to bude líp sekat třeba 2krát ročně, než nějak se snažit za každou cenu tam udržet ten nízký intenzivní trávník. Byť tam závlaha je. No a tohle je prostě příklad, kdy si to přiznám už na začátku, že jako se nebudu tam snažit za každou cenu dělat nějaký jako prostě ten intenzivní trávník, když není voda, jo, není ta péče, je to náročné, chci to sekat méně často, ale tady vlastně si tam ten hmyz dostávám, že jo. Takže normálně na sídlišti v Chomutově, kdo by to řekl v Chomutově, člověk by si řekl v Chomutově, že jo. A oni tam mají takovýhle pěkný louky a mám z toho radost, jo, protože to je vlastně, tam ten prostor je krásně udělaný, myslím, že to dělala A05, architekti, nebo no, teď nevím, abych někoho nezapomněla, nechtěla bych se někoho dotknout, ale mám z toho radost, že prostě takový docela odvážná záležitost, hodit to tam do města. Buď je to tam těm lidem tak jedno, že si toho ani nevšimli, anebo naopak jsou strašně osvícení, tak si vyberte, nebo všechno dohromady. Já mám z toho hroznou radost. Jo, podívejte se, jak to může dát. Tak tady opravdu jako tam ty motýly být můžou, no. No a třeba i v Brně, když vznikal park kolem Olympie, tak tam v té době nebyl takový ještě sortiment těch travinobylinných směsí, tak se aspoň k těm travám přidal třeba štírovník růžkatý, jako nízká jetelovinná barevná, což je taky hostitelská rostlina pro motýly. A už jenom ta žlutá barva nebo tady nějaký bílý jetel prostě tomu dává prostě už úplně jiný dojem, než byla jenom jako tráva, jo, taková prostě drobnost a funguje to, jo, a jak prostě budou ty stromy růst a budou tam stínit, tak se ten porost bude různě vyvíjet a to společenstvo se bude měnit a přizpůsobovat. My jsme zpracovávali pro agenturu ochrany přírody a krajiny, jsem měla takový tým pěkný ze samých skvělých lidí a zpracovali jsme standardy pro krajinné trávníky, je to na stránkách AOPK ke stažení. No a tam jsme si od zoologa jako kolegy z týmu Igora z Masarykovy univerzity, Igora Malejovského, jsme si nechali sestavit tabulky, kde jsou vlastně příklady druhů motýlů různým relativně dostupným hostitelským rostlinám, které se dost měsíc dají používat. Takže jenom tím jedním štírovníkem, který jsme tam přidali kolem té Olympie, jsme dali šanci tolika druhů motýlů. Tak si to představte. Jsem vůbec netušila, že je tolik motýlů. A i takové to, když se říká ty motýlí louky, jo, že mají být motýlí louky, tak to nemůžou být jako porosty jenom z bylin, to musí být porosty i z tráv, protože okáči by normálně byli diskriminovaní, protože ti žijí na těch travách, jo. A to je hrozně taky důležité. My jsme někdy se na mě obraceli se na mě lidé, někteří, kteří chovají ty motýly a chtěli po mně třeba 20 gramů festuca ropicola, 20 gramů festuca ovina nebo tak. Já jsem říkala, no co to chcete? No my chováme ty motýly. Vy chcete trávy pro motýly? No tak pro okáče přece, jako pro ty okáče. Tak jenom když vám někdo řekne motýlí louky a nebude v tom mít trávy, tak není dostatečně poučen. Jo? Takže tady máte vyčenec ligrus, to je, a taky kolik je na něm těch druhů motýlů. Neříkám, že tam vždycky jsou všichni, samozřejmě, že ne, jo? Ale skutečně takhle ten vyčenec v přírodě můžete často vidět. A to je skvělé. Tak a teď ještě trošku k managementu. Ono to není taková legrace u těch druhově pestrých porostů, když se to zakládá na vlastně, jak to říct, prostě na půdě, která předtím se různě převrstvovala, není taky jako homogenní. Tady vidíte na tom obrázku plochy, které jsou vzrůstné, jakoby hodně zaplevelené, to je prostě po výsevu takové to předodplevelovací sečí, jo. Tak to vypadá jako plné těch plevelů velmi škaredě, ale vidíte, že to je nerovnoměrné, že prostě tady jsou plochy, které jsou plné dusíku a ta tráva, ty byliny tam takhle narostly, ten ruderální plevel, a pak tam jsou plochy, které jsou jako nízké, prostě jakési hladové, takové zvláštní. To dělá ten materiál nebo prostě to nové zakládání, že když nemám homogenní ty podmínky v tom původním profilu, tak se nemůžu divit tomu, co se mi děje nahoře. Jo. Pak už je lepší to kolikrát přizpůsobit a zase to jako přiznat, protože to těžko dodatečně nějak dáte do pořádku. Hrozně na tom záleží. No a proběhla odplevelovací seč, ale nikoliv na vysoko, ale na nízko. Když odplevelovací seč dáte na nízko,
tak si zničíte i to, co tam scházelo pod těmi plevely, které tam měly nějaké svoje mikroklima a měly tam určitou vlhkost a tudíž měly ty byliny šanci třeba trošku tam se ještě chvilku vyvíjet. No tak se to poseklo takhle na nízko a nezbylo z toho skoro nic. Jo, takže to je, jenom říkám, i ta odplevelovací seč, jak je strašně důležitá, to samé se vám může stát i u trávníků. No a tady v podstatě zase neproběhla žádná odplevelovací seč od založení. To je tak, když si jako někdo myslí, že zaseje a pak už to odplevelovací seč dělat nemusí, že z těch plevelů se to tam všechno pak vysemenuje a samozřejmě ty byliny, které mají pomalý vývoj, tomu stavu nemůžou úplně konkurovat. Takže i s tím se můžeme běžně setkat, ale ty plochy se vyvíjejí. A když chce ředitelství silnic a dálnic květnatou louku nad tunelem a pak se o to nikdo nestará, tak se nemůže divit, že to vypadá takhle a že to prostě se trhá. Když to je takový ten příběh, kdy to, jak to říct, tady jsme několik měsíců vedli řeči o tom, že to je v CHKO České středohoří a že by tam ten porost měl odpovídat nějakému složení porostu v tom Českém středohoří. A tak jsme to pořád řešili a všichni jsme to mysleli dobře. Pak jsme se tam potkali, jenomže ta stavba tam navezla hroznou vrstvu ornice do toho prudkého svahu. Ta ornice byla plná dusíků, plná plevelů a hrozilo, že to celé sjede. A říkám, vidíte, my se tady bavíme několik měsíců o tom, jak to má být krásné složení z těch kytiček a jak to bude hezké. Ale v podstatě to byl prosinec a já jsem říkala, to vám celé sjede, když tam nebude prostě jílek jednotý nebo nějaká tráva, která dobře jako zapůsobí na tu erozi nebo zabrání té erozi, protože to je jako prostě tam všichni se na to dívali a všichni jsme se shodli, že je to sice jako průšvih, ale že tam ten jílek musíme dát a ty byliny buď se jim to podaří, nebo se jim to nepodaří. Jenomže ono se to udělat muselo, protože v zápětí, myslím, že 16. prosince se měla stříhat ta páska, jestli si vzpomínáte, to je na té D8, tam jak někde se, no prostě, to je takový, to si někde vygooglete, co to je D8. A, takže to je takový smutný, no, že někdy prostě kvůli těm politikům se dělají věci, které nejsou správné a už dopředu víte, že ten výsledek dobrý nebude. No tak si to můžeme teďka podívat, jak moc je to. A já tam na ty místa, na ty plochy jezdím jako se dívat, abych měla zpětnou vazbu, protože pak si za mnou přijde a řeknou mi, a ono to tam nefunguje, a ono to je takové, říkám, no bodej by to fungovalo, teď to tam nikdo nesekal, protože já takhle mám ty fotky z průběhu a tohle se samozřejmě musí doset, protože ta eroze tady je nebezpečná. Tady v té směsi ty byliny a ty trávy, které byly ty původní, ty, které odpovídaly jako ten představám ochránců přírody, tak ty rozhodně teda nejsou funkční z pohledu jako protierozních opatření, která tam byla nezbytná. Takže nakonec to byla takový kočkopes a je to škoda, nahoře vidíte, ale tak srnky tam běhaly. Ale ty plevele tam, jako kdyby to sekali, tak by to vypadalo určitě mnohem líp, jo. No, takže tak. Ještě se musím zmínit o kosení nebo mulčování. Podívejte, mulčování lze, když se vám to, ten trávník, když je šance, že opravdu odebíráte, jakože sečete tak často, aby se vám měla šanci ta zelená hmota rozložit. Pokud se vám nerozloží, zůstávají tam prostě vyleželá místa, u květnatých luk nebo travinobylinných porostů nesmíte mulčovat. V podstatě nesmíte, protože tam potom probíhá k té mineralizaci a dostává se do půdy příliš mnoho živin, které zase ovlivňují to druhové složení toho bylinného porostu. Takže takhle vypadá prostě louka, když se neudělá ten sběr, když se to pokusí tak, jako že to tam zůstane ležet, tak je jasné, že tady pod těmi vyleženými místy, že už žádné byliny se mi nikdy neobjeví. A téměř na závěr, když mluvíme o tom kosení, tak existuje něco jako mozaiková seč. A dneska jsem tady měla kolegy jako z Vysočiny. Bavili jsme se o tom, jak když se sečou některé ty plochy, jak se ty sekáči vyhýbají plochám, kde je třtina. Tak jsme si dělali legraci, tak to je dobrá mozaiková seč, ale třtina není naprosto to, co by tam mělo zůstávat. Ale tohle je mozaiková seč z Moravského krasu. V principu jde o to, že na těch loukách vlastně střídáte plochy, které sečete a nesečete,
protože ve starých dobách, když ty sekáči s těmi kosami šli do toho porostu, tak v podstatě neměli ty výkony jako dneska ty velké mašiny a tím pádem ti živočichové měli šanci přelítávat, přesunovat se a nedocházelo k jejich vyhubení. Proto dneska takhle zůstávají vždycky každý rok nějaká plocha, hlavně se to dělá v těch chráněných oblastech a je to citlivé k přírodě. Jen nesmí nás to překvapit, jenom to nemůžeme chtít aplikovat v parku plné mílku. Jo? Je to prostě zase, ale tohle je krásná skála kolíbky úrodnického propadání a tady některé ty plochy právě jsou mozaikově sečeny a vypadá to velmi dobře. Jo? Zůstávají takové různé ostrůvky. Takže tohle je ta příroda, kosení a příroda. No a tohle je zase cesta obklopená nebo lemovaná květnatou loukou a říkám vám, že to je všechno umělé, že tohle není historie, jakože ten porost opravdu tam takhle nebyl. A všimněte si toho, že když to není rovně, když je to jenom jako vyšlapané, nebo jako takové křivolaté, a tak to tak různě jako ty kopretiny nebo ten porost tak jako zasahují do té cesty, že to vypadá velmi přirozeně, že někdy jako právě ty jako zvolnělé tvary, když tam nejsou žádné pravé úhly a není tam ta sekačka, je to jenom takhle tou zátěží, tou chůzí, to vypadá velmi dobře. No a tady tam ta sekačka je a vypadá to taky velmi dobře, ale je to jiný typ rodinné zahrady, je to ze Slovenska a ta kombinace těch druhů, které tam teď kvetou, v podstatě odpovídá květnovému termínu nebo jarnímu termínu výsevu, aby ta kombinace inkarnátu a kopretiny tam byla v tom dalším roce, ale vidíte, že trávník je hnojený, intenzivní, takže zde máte úplně všechno, jo. Intenzivní trávník s závlahou, vedle toho přirozené louky, extenzivní, takže to je přesně to, co nám odpovídá všem, je to jak pro lidi, tak pro zvířata, pro přírodu a takhle nějak by to mělo fungovat, aby jsme všichni byli navzájem sobě v souladu a když budeme v souladu a nebudeme se protivit, tak to bude fungovat jak na této fotce, že to vypadá jako prostě v rovnováze, v nějaké harmonii. Takže vám děkuju. Strašně moc jsem toho neřekla, protože prostě to je široké téma a bylo by hezký se potkat a ty věci přímo si osahat a těm kytkám třeba přivonět a to trochu ten život je o něčem jiném, než o tom monitoru. Bohužel. Takže děkuji vám, tak jestli máte nějaké dotazy, tak řeknu a já si teď vypnu mikrofon. A pokud máte nějaké dotazy, tak je prosím pište do chatu a po případě můžete zvednout ruku a já vám ten mikrofon povolím a můžete se ptát přímo. A máme tu první dotaz. Dobrý den, slyšíte mě? Kde mám dotaz? Jo, takže tady Eliška Vraspírová a já jsem se chtěla zeptat, my teď v ateliéru řešíme... Eliško, je to tvoje. Jo, jsem teda slyšet, nebo ne? Tak snad jo. Tak já mám dotaz, my teďka teda v ateliérech řešíme vlastně v parku, který navrhujeme, takovou terénní modelaci. A má tam být třeba i zase vysazen strom a vlastně má být blízko dětského hřiště, takže je předpoklad, že bude zatěžována. A nám vlastně v těch ateliérech říkají, že to nemůže vůbec fungovat, že to prostě bude vyšlapané, ale vlastně vy jste teďka zmiňovala tu travobylinnou směs, tak jsem vás chtěla poprosit třeba ještě o nějakou dávku argumentů, kterou bychom tam mohli vlastně říct, aby to fungovalo. Eliško, pochopila jsem, že to má být pod stromem. No, bude tam jeden strom, ale jako určitě ne celá ta modelace bude pod tím stromem. Jak je to velká plocha? No, ta modelace není zas tak velká, ale přesnou velikost úplně nevím, no. No, je to dejme tomu dost... ten projekt a má to být teda dětské hřiště, jo, nějaké? No vedle má být dětské hřiště, takže je vlastně předpoklad, že je prostě... Jako, jestli to je na nějaké modelaci, tak tam v podstatě by šlo něco jako bylinný trávník nebo nějaká jako suchomilná louka
ale jestli to by tam vydrželo jako porostově, že to tam obstojí, jako že to zapojí ten svah. Ale jestli to je vedle dětského hřiště, tak je velmi reálné, že to skutečně vyšlapou. Tam by se muselo to oddělit nějakými plůtky nebo udělat tam nějaké schody, jako přiznat, kde se teda má chodit, protože jako já teda nevidím ten projekt, ale kdybych byla na dětském hřišti a vedle byl na kopečku nějaký strom, kde bude stín, tak přesně tam bych byla nejčastěji. Víš? Takže jako nevidím ten projekt, ale určitě ne travní směs, určitě travinobylinou, ale ty travinobylinné směsi nesnesou takovou zátěž. Oni ti obstojí v těch podmínkách jako v těch suchých, lze to prostě uplatnit i na svahu za určitých podmínek, když se dodrží termín výsevu třeba září, zvýší se výsevek, nebo často se třeba zakládá hydroosevem, což pomůže, ale tu zátěž to prostě nesnese. Takže proto se ptám i na tu rozlohu, protože čím menší ta plocha bude, tím větší riziko toho zničení tam logicky bude. Jo? Chápu. Tak to mě mrzí, no. To je blbý, to jako, víš co, to je, představ si, to jsou třeba často podmínky, tady, jako když máš třeba nějaký vinný sklípek, tu zelenou střechu, jo, tak to takhle nějak to vypadá, ale tam se asi bude chodit, no. No, ale zase podívej, pořád je lepší, kdyby se tam dala třeba nějaká směs s podílem trávy, kombinace barevné jeteloviny a do následné péče se dal dosev, což by tam měl být vždycky, když je to dětské hřiště, tak by ta směs nebyla tak drahá, když by to byla jako jednoduchá jakoby směs fakt s těma řebříček, opretina, barevné jeteloviny, suchomilné trávy, tak by ta směs nebyla tak drahá a tím pádem by to nebyly takové náklady na to zničení, ale a dalo by se do následné péče, že se to bude pravidelně dosévat co 2 roky, což by se musela i travní směs. Tam by totiž byla vyšlapaná i travní, víš, ale ta travní by tam zase mohla uschnout, takže by tam nebylo vůbec nic a bylo by tam jenom bláto. Rozhodně ta kombinace s nějakými bouděložnými si myslím, že tam je žádoucí, protože když se v tom zase rozmůže třeba jetelplazivý a štírovník, tak ty to můžou jako zapojit a ty tam můžou vydržet. Ten jetelplazivý to může ustát, i tu zátěž. Dobře, no, ale to tak možná ještě takhle. v lednici, takže... Možná takhle by to šlo. Podívej se na směs Papilio na našich stránkách. Jo, děkuju, mrknu. Jo, zkus, tam to by asi šlo, takhle by to šlo. Nebo potom ještě jedna směs. Máme úplně novou směs Pangate, jo, a to je taky na takovýhle jako příkopy, na svahy. Jo, suchovzdorná, prostě malý podíl barevných jetelovin, taková jako nízká, vlastně to nízký, takže to by tam taky asi šlo. Dobře, jo? Moc děkuju za tipy. Jo? Další někdo? Tak ještě nějaké dotazy? Já mám ještě možná jeden. Martine? Ano. Jo, já jsem si myslela, že zase nejsem slyšet, ale dobrý, jo, slyšíte mě? Přesně tak. Mám ještě, jo, super, já mám ještě jeden dotaz. A snad se nebudete po něm chytat za hlavu, ale vlastně, myslím, že to bylo loni, já jako občas takhle chodím do jedné realizační firmy vypomáhat a řešili jsme vlastně ježatku v trávníku, protože tam byly už potom fakt takový hodně velký ložiska té ježatky. A vlastně mi bylo řečeno, že jediný možný způsob, jak se jí zbavit, tak je jí prostě vydloubat. Takže jsme tam vlastně asi 3 dny za sebou jenom dloubali ježatku a byla to celkem velká plocha. Tak jsem se chtěla zeptat vlastně, jestli by bylo třeba i nějaký jiný řešení, než jenom to vydloubat. Eliško, je ta firma ze Svitav? Jo, je. Hele, tak poslouchej. S ježatkou se to má tak. Všechny tyhle ty teplomilné plevele jednoleté,
oni vlastně začnou scházet v polovině května, když mají jako prostor, když mají díry v trávníku, když mají světlo a tu správnou délku dne a teplo. Jo? To znamená, když budeš zakládat trávníky, tak se vždycky snaž, aby si zasela tak, buď třeba na podzim, anebo na jaře, a tak, aby pokud možno v půlce května byla ta plocha zapojená. Pokud není trávník v půlce května zapojený, začnou se v něm objevovat ježatky nebo ježatka. Když se ti to povede opravdu třeba hnojením, závlahou, prostě zvládnout tak, že v půlce května mám zapojený porost, tak tam ta ježatka bude minimálně. No, a když No, už vlastně tam ten je, porost byl tak protože je zapojený. jednoletá, tak tím, že začnu plet a mám to v mladém trávníku, ještě jsem jako obvykle ta ježatka bývá v mladém trávníku, tak tam udělám díry a poškozuju ty pomalu scházející druhy, jako je ta letnice luční třeba, pokud té směsi je. To znamená, to pletí jako je z mého pohledu velmi neefektivní, protože ta ježatka, stačilo by to jako prostě jenom sekat a vykašlat se na ježatku, protože na konci srpna, jak se začne ten den zase zkracovat a začnou se měnit teploty, tak ježatka už prostě najednou je potlačená a v té době je potřeba jakoby podpořit tu trávu, aby se mi zapojila a ta ježatka další rok už v tom trávníku není. Takže já bych měla se starat, ne bojovat s ježatkou, to jak když to bylo vždycky boj proti mě, dejte mi něco proti mechu, dejte mi něco proti ježatce. Samozřejmě je nějaký postřik na ježatku, ale nedávala bych ho určitě do mladého trávníku, jo. Takže nebojujme s ježatkou, podporujme trávník. To znamená, když ten trávník bude nahnojený, když bude mít tu vodu, nebo bude ve vhodném termínu založen, třeba jako na podzim, září, aby se mohl dostatečně prosadit, tak už potom se nebude řešit ježatka. A pletí ježatky je podle mě naprosto neefektivní činnost. To musí být nějaký šílený investor, který tohle po firmě chce a ta firma mu to musí umět vysvětlit. Když řekne, podívejte, když to budeme se v tomhle termínu, může se stát, že v tom prvním roce tam bude ježatka, ale žádný strach, prostě to budeme sekat na vysoko, protože na nízko bychom poškubali ten trávník a ona postupně se prosadí mi ta tráva, posílí tráva tím hnojením a jak se bude zkracovat den, tak ježatka začne odumírat a ta tráva se bude prosazovat čím dál víc a příští rok už to ježatka nebude. Protože tím škubáním té ježatky tam prostě udělám takový ty díry, což vypadá ještě hůř a ten trávník už se pak ani nemůže pořádně zapojit, protože některé ty díry jsou prostě velký a tím si vytahují opravdu ty, jako i ty vzcházející jako trávy, které tam mají zůstat v tom porostu. A teď mi řekni, co si o tom myslíš, jako, nebo jestli to tak bylo, jak to říkám. No akorát ten trávník už byl jako třeba 5 let po realizaci a prostě tam byla tam ta ježatka, takže a říkali, jo, že... Byla to teda ježatka, opravdu. Jo. A byl být řídký. Prosím. Strašně, že tam prostě byly holý místa, že nebyl třeba dosévaný. To je zvláštní. Aha, takže vlastně, když bych dosela ten trávník, tak by se mi tam neobjevila. No, aby byl hustý ten trávník. Když by se hnojila ta tráva a když by se dosévala pravidelně a nebyly tam ty holý fleky, tak tam ta ježatka prostě tolik nebude. Ono to asi souviselo i s tím, že tam jako občas vypouštěl ten majitel psy, takže vlastně kvůli tomu tam potom byly třeba i ta holá místa. Ty holý místa, přesně, samozřejmě. To je přesně to, o čem jsem mluvila, že když se ten trávník třeba zatěžuje, nebo když zaschne, nebo se mulčuje a zůstanou mi tam ta holá místa a neprobíhá průběžný dosev, tak se tam potom mají tendence uchycovat tady ty plevelné druhy. No mně to jinak teda taky přišlo právě hrozně neefektivní, takže proto se to i ptám, že to byl Mordor, prostě to kubat tu ježatku. On existuje, jako jsou přípravky, ale není to oficiálně registrované, takže prostě by se to nemělo dělat, jo. Navíc stejně se všechno zakazuje a takže to není nic, jako co bych jako mohla doporučit. Samozřejmě na sportovištích to občas někdo někde udělá, ale na ty rodinné zahrady jo, tam je potřeba se podívat na to, jaká je průběžná péče, co se dalo zlepšit na tom, jak to bylo třeba hnojené. Hnojení nevím, ale vím, že tam jezdili třeba 2krát týdně, nebo minimálně 1 týdně to sekat. Takže to bylo často kosené. A jak to bylo hnojený? A závlaha byla? Závlaha byla, no. A hnojení fakt nevím. A probíhal dosev?
No to si právě myslím, že ne. No, jo, tam prostě Mhm. vždycky to musí být všechno, jo. Mhm. Musí být jako sečení, závlaha, hnojení, dosev, provzdušňování. U intenzivního trávníku. Jakmile jedna tahle ta věc vypadne, tak se to okamžitě někde projeví. Nemůžu si myslet, že budu víc zalejvat a líp sekat, když nebudu hnojit a nebudu dosévat. Určitě ta kombinace dosev hnojení po vertikutaci. Určitě se tam dělala vertikutace, ale neudělal se po vertikutaci dosev a hnojení, že? No asi jo. No, a Hmm. to je jako na tom, tohle je jako hrozně taková jako obvyklá chyba, že tam do toho vědou s vertikutátorem šici a myslí si, že to pomůže trávníku. A oni mu tím způsobí stres, ale pokud neudělají okamžitě dosev a nepřihnojí to a nedělají to hnojení v průběžně celého roku pravidelně správnými hnojivy, no tak se prostě to akorát zhoršuje, že? Mhm. Prostě nemůžu prořezávat něco, co není dostatečně husté. Tak akorát tomu způsobím stres, aby mi to prořídlo. To je takové kontraproduktivní. Jo, je potřeba jako vnímat tu rostlinu, jako, jak ona se cítí. Mhm. Když Chápu. to seču, odebírám živiny, které ona si vytahuje z té půdy. No tak je taky musí. Teď už vás neslyším. Haló? Aha, počkej. Ono se asi vypnul nějak mikrofon, nebo nevím. On se mi vypnul, tady jsem se do toho moc asi položila. Takže nevím, co jsi slyšela naposledy, ale chci říct, jako, že se potřeba vcítit do té rostliny, jak to cítí ta rostlina, protože když odebírám ty živiny tím kosením, vlastně ta rostlina si bere živiny z půdy, potom je odebírám tím kosením tu rostlinu a zpátky se nic nevrací, tak musím ty živiny přidávat do půdy, aby ona měla sílu na tu regeneraci, na to zahušťování. Mhm. Jasné. A když potom se o to dobře starám, tak prostě tam nevzniká něco, že mi tam přijde musela ližatka. bych to taky vidět, jo, teďka jako jenom tak jako teoretizuju. Jo. Ale pokud prostě nebude probíhat dosev s tím hnojením, tak to samozřejmě potom je prostor na to, aby se tam objevovaly ty ježatky. Ta tráva to má opravdu sílu potlačit, ty plevele, pokud tam ta tráva je, pokud se tam přijde, dodává tím dosevem a pokud ta tráva je živinami podporována. Mhm. Dobře, moc děkuju. No, já zdravím, jsem taky rodačka, tyjo. Jo, já vím. No, to je hezké, že se poznáváme. Mhm. Tak třeba někdy naživo. No, to zvládnem. Přijde. Dobře, takže má ještě někdo nějaký dotaz? Takže jestli asi teda už nikdo nemá dotaz, tak já se nedivím, takhle pátek podvečer, já nevím, jestli bych ve vašem věku poslouchala svoji přednášku, takže vám moc děkuju, kdo tady byl a jestli vám to v něčem pomohlo, tak budu moc ráda. V každém případě se obracejte, pokud budete potřebovat. Já mám pro ty mladé lidi docela slabost, takže, protože pro vás to ještě má smysl. To je ještě takové, jako, že by se to mohlo jako prostě v tom oboru projevit, i třeba ve vašem životě profesním. Takže budu ráda za spolupráci a těším se, že se potkáme naživo. A mějte se moc hezky, přeji vám krásné Vánoce, buďte zdraví, mějte se rádi. Jo, děkuji vám, nashledanou. Jo, já jsem chtěla ještě říct, že to bylo moc přínosné, teda aspoň jako co můžu posoudit sama za sebe, že mě to hodně věcí objasnilo, takže děkuju a taky pěkný svátky. Jo, tak děkuji moc. Mějte se pěkně, děkuji. Naschledanou.